Natáčej, Krtku, natáčej. Tak dělej. A kdeže to prohrajete? Co? Kdeže to prohrajete? Na vyzývatelský turnaj. Jestli budete na vyzývatelským turnaji druhý, anebo horší, tak vám vás fakt šampáně. A když vyhrajete, tak vás budu cukárat, na co budete chtít. Bereš? A na kolik? No jasně. Co se do vás vejde? Ale bacha, kdo to posuzuje, víš? Ale pak se neví, že nebudeme chodit na trénink. Ne, druhý den půjdeš na trénink. Tak bereš? Snad nebudeš strach tome, ale to karatistí neznají strach, ale. Tak ty můžeš poslat rozhodčí konec. Ne, já nebudu. Vlastně já budu rozhodovat, víš, vlastně. Ne, no tak to se s tebou nevsázím. Ne, Tome, takže jsme domluvený, jo? Ne. To máš zase se mnou, že ty Lukáš zaplatíš jako cukrárny. Ne, to Ne, já nebudu rozhodovat. Ne, já tam budu zase s mikrofonem češkovat, takže... No a Vadík tam bude. Ne, ale my jsme karatisti a my jsme objektivní, my nejsme podplacení. Takže jdeme... Hele, pojďáš baterku, Tome, pojď. Co baterku pásek, ty? Prostě. Tak holky, jdete do toho. Dobře, ale to je váš šéf, jo, tohle. Určitě, jo. Nechcete radši Andrej, byla taková jako, víš co, průbojnější. Když tak, vy jste dvě, tak to je dobrý. Tak Tome, pojď do toho. Takže jsme domluvený. Tome. Jo, jste. Krtku, máš to zaznamenaný? Mám to. Nezdržuj, Tome. Takže fajn, jdeme do toho, jo? A co jste zasadili? Že vyhrajou na vyzývatelský? Já jsem mu ještě zapomněl říct, že budeme v kata týmu soutěžit i my s Vadíkem. Ale to je A s Verčou, takže to je vyrovnaný. tak já se volám někam na mistrovství světa, ať mi tam... Ne, jsme domluvený, Tome, je to zaznamenaný, takže jako z toho se nevykroutíte. No nevykročím. Hlavně si pověstí holky, jo, aby chodili jako na trénink. Počkej, vyjedete vy takhle tři, samozřejmě a co já rád? Co já rád? Na nás bude financovat. Oni pojedou ve 4, ne? Jak se může? Ne, ale u nás se může všechno. Zase do života je to dobrá zkušenost. Že bychom uzavírali sázky, aby když tak na tom něco vydělali, když už prohrajou.